の？よだけ？足りないそうです。出てくる、vole, my vás to zbíráme pak, vole. Jak safety car, vole. Zastáknout. Zavážit.
47 kilometrů je to tam. 47 kilometrů. O půl osmé tam budeme. Vypadá, že tomu možná neujedeme. Koukám, tam si jo, ale mraky jdou takhle. Tak nevím, jestli jsou prostě nějaký jiný baráky. Tady a... Tady přijde, vole. To jsem chtěl vypočítat. No, to vám. Tady mám být, že teďka se to půj tady je můh, ty vole, nevím já.
za sebou.